Olomoucké hejtmanství vyřešilo financování zbylých asi 250 žádostí o kotlíkové dotace, na které nezbyly peníze z evropských a státních fondů. Nákupy ekologických zdrojů vytápění dokryje lidem z vlastního rozpočtu. Uvolní na ně 27 milionů korun. Chce také ochránit spolu s hasiči rizikové skupiny obyvatel před vznikem požárů a úniky nebezpečných plynů. Kraj už nakoupil speciální hlásiče, které budou lidem hasiči instalovat v domácnostech. Prozatím za 230 tisíc o další si mohou lidé požádat. V byla slavnostně otevřena nová stanice profesionálních hasičů za téměř 250 milionů korun. Oproti původním stísněným prostorům v Šířavské ulici v ní najdou patřičné zázemí, prostorné garáže včetně mítcího boxu a také sportoviště pro výcvik jednotek. Moderní komplex nabízí zázemí pro 45 příslušníků výjezdových jednotek a zaměstnanců ředitelství. Sídlit v něm bude také centrum krizového řízení, kde bude zasedat i bezpečnostní rada nebo povodňový štáb. Letošní titul Babička roku Olomouckého kraje získala Marie Rozmanová z Litovle. Zároveň dostala od diváků i cenu Babička sympatie. Pomyslné stříbro má Alena Várošová z Mohelnice, třetí skončila Ludmila Talafousová z Olomouce. Akce se konala na Olomoucké floře za přísných hygienických opatření, organizovala ji už po páté za sebou Krajská rada seniorů. Babičky soutěžili v disciplínách rozhovor s moderátorem, prezentace tle vlastního výběru a promenáda v šatech, ve kterých se cítí nejlépe. Na pět desítek případů černých skládek evidují v letošním roce strážníci v Prostějově. Přibylo i případů, kdy lidé odkládají odpad pouze ke kontejnerům, místo aby použili sběrné dvory. Za takové jednání hrozí fyzickým osobám pokuta až 20 tisíc korun, právnickým dokonce až 100 tisíc. Radnice apeluje na obyvatele města, aby k odkládání odpadů využívali jen dostupné kontejnery a kvůli úspoře místa obaly i plastové lahve vždy zmačkali. Rekonstruovaný silniční průtah byl otevřen v porubě místní části Hustopečí nad Bečvou. Silnice byla v havarijním stavu a starostka už dlouho usilovala o její opravu. Úsek měří asi jeden kilometr, jeho součástí je i nový chodník. Do té doby museli lidé chodit po frekventované komunikaci. Stavební práce přišly na téměř 23 milionů korun. Finančně se na nich podílel městy z Hustopeče, Státní fond dopravní infrastruktury a Olomoucký kraj. Příletá rekonstrukce Přerovského gymnázia Jakuba Škody je u konce. Na náročnou proměnu budovy dohlíželi také památkáři. Usilovali především o zachování celkového vzhledu a rázu nemovité kulturní památky. Má novou fasádu, okna, vstupy, střechu i rekuperační systém s klimatizací, díky kterému dojde k úsporám energií. Upraveno bylo také okolí školy. Náklady činily asi 60 milionů korun. Investorem byl zřizovatel Olomoucký kraj. Gymnázium letos slaví 150. výročí založení. Olomoucký kraj má nový přehledný rozcesník svých sociálních služeb. Webové stránky nazvané domovyok.cz .ok na jednom místě soustředují všechny potřebné informace o sociálních službách pro seniory, osoby zdravotně postižené i služby sociální prevence. S celkem 26 příspěvkových organizací, které hejtmanství zřizuje, jeho součástí je i virtuální prohlídka všech objektů. Došlo také k grafickému a obsahovému sjednocení i propojení internetových Stránek jednotlivých subjektů, což zjednodušuje všem zájemcům o sociální služby vyhledávání a prohlížení. Záchranná služba Olomouckého kraje převzala dalších 10 sanitek za 24,5 milionu korun. Díky pohonu všech čtyř kol zdolají i náročnější terén v odlehlých lokalitách. Moderně vybavené vozy budou rozmístěny na základnách po celém regionu. Hejtmanství tím završilo tříletý projekt obnovy vozového parku záchranky za téměř 100 milionů korun. Průměrné stáří krajských sanitek se tak snížilo na necelé tři roky. Ve Štenberku se konal už sedmý ročník Mezinárodní soutěže o Junior 2020. Každoročně se jí účastní zástupci škol z Česka i Slovenska jen letošní ročník byl kvůli koronaviru skromnější. Ověřili si teoretické znalosti i praktické dovednosti, jako bylo do svařování, zpracování kovů, výměna pneumatik, řetězu, motorové pily či řízení traktoru. Štemberská škola hostila soutěž poprvé díky nové dílně pro učební obor opravář lesnických strojů, pro ně poskytla to nejmodernější zázemí. V Prostějově se plánuje nová základna profesionálních hasičů a záchranné služby ta stávající už nevyhovuje současným potřebám. Olomoucký kraj uvolnil 2 miliony korun na její vyprojektování. Záměr podporuje i Prostěvská radnice a na stavbu vyčlenila i pozemek na okraji města. Na základě projektu mohou hasiči žádat o evropské dotace, ze kterých chtějí stavbu financovat předpoklad realizace je do pěti let.